Krásný den, já vás tady vítám na stránkách Tvoříme mandaly a tečkované obrázky. Vítám vás i v našem tečkovacím klubu a nebo na svém YouTube kanále, kde se věnuji tečkování. Záleží na tom, kde se na toto video díváte. Já se úplně na začátek představím pro ty z vás, kteří mě ještě neznají, takže mé jméno je Jana Šandová a jsem takový renesanční člověk, dělám spoustu věcí, kromě jiného učím, učím soukromě jazyky, ale nesmírně ráda tvořím tečkované mandaly, ale nejenom je. Pokud se tady podíváte kolem mě, tak tady uvidíte stromeček, který jsem vytvořila, uvidíte tady nade mnou šamanku, kterou jsem si namalovala. Ale to, co vlastně dělám hlavně je, že to, z čeho mě můžete znát vlastně nejvíc, je tvoření tečkovaných obrázků a tečkovaných mandal, i když tečkování to není jenom o mandalách. Mám tečkovací klub, kde sdílíme své obrázky, rady, inspirace. Pokud budete chtít, tak se tam určitě přihlaste. Vlastně natočila jsem nebo připravila jsem takový online kurz pro ty, kteří chtějí začít s tečkováním. Já tady dám dolů odkaz do videa a tam vlastně odpovídám na ty nejčastější dotazy, které se týkají toho, když chcete začít tečkovat. To znamená, jaké používat tečkovací nástroje, jaké používat barvy k tečkování, jak si narýsovat třeba svoji vlastní mandalu. Najdete tam i šablony, které si můžete stáhnout a potom vytečkovat. Takže to spektrum těch věcí, které dělám, je opravdu veliké. Bylo by to dlouho, kdybych tady o tom měla vyprávět. Můžete se podívat potom ještě na další videa, která tady najdete na YouTube kanále, na tomto YouTube kanále. A dneska jsem si připravila jedno z prvních videí, ve kterém vám povím něco o barvách v mandalách, protože vlastně tvoření já nesmírně ráda inspiruji ostatní k tomu, aby byli tvořiví. A to tvoření pro mě má několik rozměrů. Jeden z nich je, že si vytvoříte krásné dekorace domů, malujete, tvoříte mandaly. Třeba, ale další z těch rozměrů je, že se setkáváte s různými lidmi, s podobně naladěnými lidmi, no ale tvoření se vlastně dá používat i jako určitá arteterapie, kdy vlastně díky tvoření pomáháte sami sobě, můžete pomáhat i v rámci skupin, třeba některým lidem, dětem, starším a tak dále, seniorům. A vlastně dají se používat různé nástroje k tomu, to je vlastně arteterapeutické, k tomu arteterapeutickému použití. A já bych vám chtěla v tomto videu dneska povědět něco o barvách v mandalách a jakým způsobem se s nimi dá pracovat, jak se dá co vlastně ty barvy symbolizují, v čem nám mohou pomoci a jakým způsobem s nimi pracovat. Jinak pokud byste měli dotazy nebo pokud by vás zajímalo něco, co se týče barev nebo použití, tak budu moc ráda za to, když mi napíšete své dotazy, ať už tady pod to video do komentářů nebo klidně i na můj e-mail. Já vlastně kromě jiného nesmírně ráda inspiruji ostatní k tomu, aby byli tvořiví, právě protože vím, že to tvoření samo o sobě může pomáhat a ráda natočím nějaké další video. Takže toto video je první ze série o mandalách. Pokud se podíváte na mandalu, já natočím potom ještě další video, kde se budu věnovat tomu, co jsou to mandaly, tak pokud se podíváte na mandalu, tak ona se skládá ze dvou hlavních složek. Jedna z nich je forma, nějaký tvar, obsahuje nějaké tvary. A druhá část té mandaly, to jsou právě barvy. Já jsem kdysi studovala, kromě jiného, grafologii. A my jsme tam vlastně při grafologickém rozboru jsme zkoumali u písma jeho formu a jeho pohyb.
dohromady tvořilo fixaci. A v té mandale je vlastně forma, to znamená ten tvar, a barva, to mi připomíná při tom grafologickém popisu toho písma právě ten pohyb. Protože ta barva v mandalách symboluje vlastně naše emoce, naše pocity, naši intuici a to naše určité cítění. My se vlastně, a my toho můžeme využít potom, že si můžeme tu mandalu vlastně použít jako takový určitý nástroj. Zaprvé, jak poznat sám sebe, a za druhé, jakým způsobem ovlivnit tu naši náladu, můžeme ji použít třeba k tomu, jak vyvolat nějaké vzpomínky a můžeme se inspirovat nebo můžeme se inspirovat a léčit. Můžeme ty barvy používat vlastně i k léčení. Já sama vlastně tím, že si myslím, že jsem velmi citově napojený člověk sama na sebe, tak vždycky mám nějaké určité období, určité barevné období, kdy tvořím v určité barevné kombinaci. Pokud se podíváte na mandaly, které tečkuji nebo které maluji dneska, tak jsou to takové krásně jemňoučké mandaly, kdy tam používám různé metalické odstíny zlaté, měděné nebo stříbrné. Teď se mi líbí, protože teď, když to natáčím, tak je takový krásný podzim, takže tam ráda dávám i barevné stíny, které teď vidím v přírodě, protože jsem velmi ráda v přírodě. Ve chvíli, kdy se vlastně naučíte těm barvám rozumět a pracovat s nimi, tak se můžete pomocí těch barev naučit porozumět i sami sobě. Já vlastně potom připravím na toto video praktický workshop, kdy se naučíme s těmi barvami pracovat, nebo připravím potom další videa, kde vás naučím s barvami pracovat. Takže vlastně, když to shrnu, tak ty barvy jsou klíčem k tomu pochopení těch našich vnitřních pocitů a emocí a dovolí nám napojit se na naší vlastní intuici. Barvy mají určité poselství a ty barvy nám posílají, vlastně napojují nás na naše nevědomí. A ty barvy můžou být symbolem určité kultury a každá z těch barev nám vypráví i něco jiného a záleží vlastně na dvou věcech. Jednou z těch věcí jsou naše osobní zkušenosti a další věc, kterou vlastně barvy i svým způsobem symbolizují, je ten kulturní kontext, ve kterém se vyskytují. Když se na to podíváte, tak třeba co se týče kultury, tak třeba v naší kultuře, tam, odkud jsme my, tak černá barva symbolizuje určitým způsobem smutek, je u nás spojená se smutkem, se smrtí, něčím temným. Zatímco ale naopak v některých východních kulturách je to barva bílá, která symbolizuje konec a nový začátek. Takže vlastně to, jak tu barvu vnímáme, někdy nesouvisí s tím, jak na nás působí, ale s tím, i v jaké kultuře jsme vyrůstali a přeneseně potom na nás tato barva nějakým způsobem působí. Další vlastně způsob, jakým na nás barvy můžou působit, je, že my můžeme mít barvu, určitou barvu spojenou s nějakým vnitřním pocitem, nebo ne s vnitřním pocitem, ale se zážitkem. A i když si přečtete na Google nebo si někde vyhledáte, že ta barva je třeba léčivá, že vám může pomoci, ve chvíli, kdy vy máte ji spojený s nějakým nepříjemným zážitkem,
tak vám vlastně ta barva nepomůže. Proto je důležité pracovat s těmi barvami spíše intuitivně nebo individuálně, jak to máte postavení sami vy. Takže ta barva, pokud to vemu, ještě jednou, pokud to shrnu, takže první je, že ty barvy můžou mít určitou symboliku naší kulturní. Černá barva je pro nás barva smutku. Naopak barva smutku ve východních kulturách jsou bílé barvy. Potom to je v osobní rovině. To znamená, červená barva pro mě třeba symbolizuje, mohla jsem mít nějaký špatný zážitek, dejme tomu třeba vezmu si, že jsem třeba ve škole dostala nějakou špatnou známku a tenkrát tam byl kolem mě třeba nějaký červený obrázek nebo něco takového, takže si můžu vlastně tu barvu spojovat s něčím negativním a potom mi vlastně ta barva nepomáhá nebo je dobré, pomáhá mi k tomu pochopit sám sebe. Takže to je kulturní rovina, osobní rovina, ale potom je taková ta vnitřně daná rovina těch barev, to znamená to, jak na nás ty barvy působí, nás může propojovat určitým způsobem přírodou. Protože ty barvy v sobě nesou nějakou symboliku, nějakou vibraci. A no, teď kon video a zamyslete se nad tím, co pro vás znamená červená barva. Co pro vás symbolizuje červená barva. Takže pro mě červená barva symbolizuje energii, sílu, vášeň, životní sílu. A v přírodě je červená barva spojována s krví, s ohněm, s láskou. Je to barva aktivity, dynamiky a je to barva, která nás může povzbudit k nějaké akci, což třeba využívají reklamy. Máte tam červená tlačítka, ještě šipku, která vás navádí k tomu, abyste dělali nějakou akci. Červená je ale třeba i zákaz u nás, protože červenou barvu se používá na značkách, kdy vám něco zakazují, takže to je naopak proti akci. Tak, další barva, na kterou se podíváme, to je žlutá barva, to je barva slunce, barva světla, barva radosti. Žlutá je často spojována s intelektem, s komunikací, s jasným myšlením a pomáhá nám udržovat pozitivní přístup a rozjasňuje i náladu, což teď neplatí zrovna obleka, tomu náladu. Něco horší, ale barva to nebude. Tak, takže to je žlutá barva. Zelená barva, to je barva přírody, barva klidu. Je to taková určitá barva rovnováhy, barva uzdravení, růstu. Údajně podporuje regeneraci těla a mysli. Pokud se zamyslíte nad tím, tak zelená barva se velmi často objevuje třeba v přírodě na jaře, když všechno začíná růst. Takže proto je to vlastně regenerace a růst. Modrá barva. To je barva klidu, míru, barva duchovního rozvoje a mám spojenou s modrou hladinou moře nebo s nádherným modrým nebem, že moře mám ji spojenou s nádherně modrým, klidným nebem. Temně modrá je potom vlastně symbolem nějaké hloubky, hluboké vody. Fialová barva je barva intuice, barva mystiky, transformace. Velmi často symbolizuje duchovní sílu nebo schopnost vnímat i jemnější energie. Ta fialová barva je spojená často s naší nejvyšší čakrou. Naopak oranžová barva, to je barva radosti, tvořivosti, tepla. Ona v sobě míchá červenou a žlutou, dodává nám energii, ale zároveň nás vede k hravosti a tvořivosti. Je to barva vitality, optimistického pohledu na svět. Růžová barva, ta v sobě vlastně smíchává červenou a bílou.
to taková jemnější červená, to znamená, není tam tolik akce, je tam taková něžnost, je to barva lásky, soucitu, ta růžová barva podporuje laskavost, péči o sebe, péči o druhé. Bílá barva, to je barva čistoty, je to barva nových začátků, nevinnosti. Bílá je často považována za barvu světla a může nás inspirovat k novým začátkům. Pokud máte vlastně něco bílé, tak je to prázdné. Příroda a lidé nemají rádi prázdno, rádi to prázdno zaplňují a proto vlastně to může být právě symbolem toho začátku. Bílou barvu také používají v reklamě, nebo ne v reklamě, ale používají ji například politici. Pokud je vidíte a mají na sobě bílé, čistě bílé oblečení, tak se tím snaží vyvolat v nás pocit právě té čistoty, nevinnosti a tak dále. Čistota, nevinnost politiků. Tak, černá barva je vlastně u nás v těch našich kulturních končinách spojována s barvou tajemství, hloubky, transformace, hloubka, protože já si představuju vlastně hlubokou vodu, která je temná, temně černá nebo temně zelená. A u nás je velmi často spojována vlastně s negativními emocemi, když si s černou barvou hrajou ve filmu, tak vlastně tím vytváří třeba ponurou náladu. Černobílé fotky mají úplně jiné ladění, než když je máte barevné. Ale ta černá barva může symbolizovat i prostor pro nové možnosti, naopak ale může to být vlastně tma, nedostatek světla, stačí rozsvítit potom. Tak, takže to jsou takové obecné významy barev. My se na ně potom podíváme ještě jednotlivě v dalších videích. A já bych vám doporučovala vlastně potom, až zhlédnete tohle z toho video, pokud chcete pracovat s barvami ve svých mandalách, tak se vždycky naladit na některou barvu, udělat si chviličku klidu kolem sebe a napsat si takový svůj barevný deník, co ta daná barva symbolizuje pro vás. Jinak vlastně velmi populární a harmonická kombinace barev je považovaná takzvaná čakrová kombinace barev neboli barvy duhy, kterých se tvrdí, že odpovídají ty barvy našim energetickým centrům, našim čakrám. A věří se tomu, že tato paleta působí na mnohé z nás velmi harmonicky, a to nejenom vizuálně, ale také energeticky. A já moc ráda maluji mandaly v barvách čakry. Vždycky, a vím, že i na kurzech někteří mý studenti mají rádi tuto barevnou kombinaci. Já nad tím moc nepřemýšlím, proč to tak je, protože, jak už jsem říkala, tak jsem napojená na svoje pocity a já velmi často dělám věci, které se mi líbí. A proto ráda sahám vlastně po téhle kombinaci barev. Tak. Pokud byste chtěli vidět některé z mých čakrových mandal, tak se podívejte na video, které pozdílím tady pod toto video a hovořím tam vlastně, nebo ukazuju tam svoji čakrovou mandalu a vy si ji můžete také namalovat. Tak, tohle video bylo takové úvodní o tom, co jsou to barvy v mandalách a co vlastně mohou symbolizovat. Já věřím, že vás toto video zaujalo, že vás něčím inspirovalo, minimálně k tomu, abyste se zamysleli nad tím, jakým způsobem na vás barvy působí a abyste se je naučili vnímat a používat ve svém životě. A v dalších videích se potom podíváme dál na to, co jednotlivé barvy symbolizují a jakým způsobem s nimi pracovat terapeuticky.
Pokud byste měli nějaké dotazy, ať už se to týká mandál nebo barev, tak budu moc ráda, pokud je tady pozdílíte. Pokud je napíšete buď to tady do komentářů, anebo pokud je napíšete i třeba mě na můj e-mail, nebo pokud by vás něco zajímalo, jakým způsobem se dá s barvami pracovat, nebo by vás něco napadlo, nebo pokud byste chtěli i něco dodat, jakým způsobem barvy pomáhají vám, tak budu moc ráda, pokud budete komentovat. Pokud budete i sdílet třeba s vašimi přáteli nebo s někým, komu si myslíte, že by se toto video líbilo. Já se tady s vámi nyní loučím a budu se těšit v dalším videu, kde se spolu podíváme na významy jednotlivých barev a potom se podíváme i na to, jakým způsobem pracovat s barvami.